A my půjdeme na bod číslo 7. Číslo 7 projednání žádosti Centra pro zdravotně postižené Zlínského kraje. Centrum pro zdravotně postižené Zlínského kraje žádá obec Kostelec u Holešova o finanční příspěvek, který bude využit ve prospěch lidí, kteří potřebují řešit svůj problém vyplývající z jejich zdravotního postižení. Obrátili se na nás i v loňském roce s určitým požadavkem. Fakt je ten, že obec se snaží být v rámci svého rozpočtu a svých možností také nějak sociálně citlivá a přispívá některým organizacím. My jsme v loňském roce této organizaci přispěli částku 3000 korun. Asi si to zapamatovali, ale jinak také jsme si říkali, že nepřispíváme organizacím z jiných krajů, ozývají se z Moravskoslezského i z jiných částí republiky a zpravidla, jako říkám, že my přispíváme organizacím z Zlínského kraje, protože jsou nám blízké. Takže navrhli jsme částku, když jsme to projednávali na radě obce, 3000 korun, jestli se k tomu chcete vyjádřit. Vždycky je to pro handicapované, tělesně postižené občany. Pokud tomu tak není, tak přečtěte návrh na usnesení. Zastupitelstvo obce Kostelec u Holešova schvaluje poskytnutí finančního příspěvku formou veřejnoprávní smlouvy Centru pro zdravotně postižené Zlínského kraje UPS se sídlem Gamurova 5265-760-01 z Jedna IČO 2659-3823 ve výši 3000 Kč. Tak, kdo souhlasíte s tímto návrhem, zvedněte ruku. Takže všichni 11.